Dobrý den. Tentokrát se soustředíme na to, jak ve společnosti hovoříme. Nestačí se jen zdvořile chovat. Na své okolí působíme především tím, co a jak říkáme. V každém z předchozích dílů jsme narazili na potřebu mluvit. Nejen zdravit a loučit se, ale též jednat, děkovat, nabízet, vyprávět, tázat se, zkrátka konverzovat. Ačkoliv je hovor součástí lidské přirozenosti, schopnost přiměřeně, vhodně a zajímavě hovořit si musíme vědomě osvojovat. Nejdřív já jsem na to samozřejmě zapomněl, že mu telefonuju, jo. A já to dopovím. A on prostě mi volal, vy jste mi volal, já jsem si nejdřív nemohl vzpomenout, tak jsme to zase prostě skončilo, pak já jsem si blázen uvědomil, že už jsem mu jednou telefonoval. A prostě tak to byl typicky nespolečenský monolog. Vhodné formy monologu probereme později, až budeme hovořit o přípitcích, proslovech, poděkování, předávání cen a tak dále. Mimochodem, byli jste včera na té premiéře? No byla jsem, ta byla úplně výborná, teda opravdu. Jak se jí to líbilo, Petře? První půlka byla výborná, druhá měla své rezervy. Naopak, já si myslím, že ta druhá měla spát, ne? Já teda jsem se trochu nudila. Hovoří-li ve společnosti dva lidé, oba se musí dostat ke slovu. Jeden i druhý by si měli vzájemně naslouchat. Důležitá je volba tématu rozhovoru. Vyhýbáme se námětům trapným, nepříjemným a konfliktním, i třeba partnerovi nesrozumitelným. No a před klinikou jsem do toho největšího šlápnul. No nic, to už jsem si říkal, to je špatný znamení. Jdu nahoru, no a kdo myslí, že byl v čekárně? Jiřina, Karel, Vláďa, no tak to jsem si říkal, no tak to je jasný, odkud to máme, že jo? Nejen téma, ale i hlasitost rozhovoru přizpůsobujeme prostředí. Tam nebyl. Hele, člověče, koukám na tebe, není ti to nějaký malý přes prsa, tady ti to úplně leze ven. Není, no tak neměli moji velikost, no. No ale to bylo strašně drahý, ne. ale ti to tlačí, tak mi ti Ale to všecko toto. prosím Ale tě. kde to je šmudla s tou polívkou? Při rozhovoru mluvíme tak, aby nás nikdo jiný neslyšel, už jen proto, abychom nikoho nerušili. O to složitější je vést rozhovor v dopravních prostředcích, například v tramvaji. Co? Byla jsi v tom novém obchodě? Co jsi říkala? Jestli jsi byla v tom novém obchodě v té parfumerii. Ty jsi v té parfumerii u vás? No, já jsem tam byla teďka, koupila jsem si skvělou zasenku. Fakt výborná. Zasenku! Hovor neprotkáváme ani nadbytečnými slovíčky, ani nevhodnými poznámkami. Souhlasí se mnou. No já si zkrátka tak nějak myslím, že bych v podstatě s tím zhruba tak nějak v té podobě mohl souhlasit. Tak to vidíte. Omezíme doprovodné pohyby, gestikulujeme tak, abychom podpořili vnímání našich slov, ale odpustíme si zbytečný afekt. Stejně tak je nevhodné začít konverzaci s neznámými lidmi příliš žoviálně. Dobrý den, paníku, a tak kde pak máme ten sporák? Tudy prosím. A co pračka? A stačí taky doma, tak se do toho pustíme. Nicméně ke špatnému pocitu z rozhovoru postačí i neúmyslná komisnost. Ve společnosti hovoříme příjemně, srdečně, s úsměvem, klademe otázky, ale nevedeme rozhovor jako výslech, nejsme strozí či povýšení. Co říkáš holkám takhle ve firmě, líbí se ti? No to jsou vezmi sympatické dámy, já jsem neměl s nikým konflikt zatím ani... Hele, Turek, ty jsi tichá voda. Ty prej si stihnul za ty 2 dny si něco začít s tou sekretářskou ze 3. Ne, to není pravda, pane Studenovský. Turek, nekecej a přiznej se. A je sranda, promiň. Tempo řeči je sice individuální, ale ve společnosti musíme brát ohled na ostatní. Měli bychom zvolnit nebo zrychlit tempo, kdykoliv cítíme, že nás partneři špatně vnímají. Chceme přece, aby nám rozuměli, ne? Usnout při našem vyprávění by však také nemuseli. Nekecám 20 minut. No a mluvili jsme. A on najednou prej... Ty mi budeš něco vykládat, zrovna ty s tím svým namodralým tričkem. O tebe to zrovna sedí, člověče, co to tvé véčko, to je jako Viktorka, jo. Jak? To si se o 15 let sek, kamaráde. U jakých 15 let to je normální... Vyhneme-li se všem zmíněným nebezpečím, zjistíme, jak důležité bývá téma rozhovoru. Už jsme si připomněli, že se vyhýbáme námětům trapným, nepříjemným, kontroverzním, které by mohly rozhovor změnit v hádku. Například válka, náboženství,
feminismus, nemoci, registrované partnerství, politické preference. Jako dobrý společník bych měl hovořit vždy o tom, co zajímá mého partnera, ne o tom, co zajímá mě. Příliš odborná témata stěží zaujmou posluchače. Proudění je laminární. Jestliže začnou odpadávat proudnice, při překročení kritického úhlu náběhu vznikne co? Petře, my tomu vůbec nerozumíme. No počkej, to je důležitý. Já jsem letadlem nikdy neletěla. Ani nás to nezajímá. Tak já vám to proto chci vysvětlit. Tak podívejte se, ještě vám to vysvětlím jednou. Protesty signalizují, že překračujeme hranici společenské konverzace a dostáváme se do konfliktu. Ustupme od tématu, které způsobilo takové rozladění. To vodorovné je analogicky VOP, že? Vidím, VOP. že jste aviatik, já jsem četl Ano, o promiňte, nepochybně dostanete příležitost, já to jenom dopovím. Takže zopakujme si Ale to bylo SOP a věci. VOP. Já Prosím jsem to vás, chtěl jenom nechte mě to domluvit. Kde jsme skončili? Do rozhovoru můžeme vstoupit, ale v žádném případě nebudeme nikomu skákat do řeči. Užíváme jen krátké věty, které pomáhají rozvíjet dialog. No právě to mě taky napadlo. Pane, já jsem ještě nedomluvil, tak mi neskákejte do řeči. A rozhodně nebudeme nikoho okřikovat, ba ani zvyšovat hlas. A hlavně ovládněme svoje nutkání stát se středem pozornosti. Při rozhovoru se díváme do očí toho, s kým hovoříme. Při větším množství debatujících neděkáme pohledem z jednoho na druhého, ale ani nehovoříme jen k jednomu jedinému. A rozhovor nezneužíváme ani k tělesné prohlídce společníků. Mezi zlozvyky, mimo ty už zmíněné, patří i vstup do intimnějšího hovoru jiných osob. Snad ještě nepříjemnější je, když třetí osoba do rozhovoru přímo nevstoupí, ale po příchodu jen naslouchá. Pak se neostýchejme zareagovat. Promiňte, mohu vám nějak pomoct? Pardon, mně se tady zakutálela mince. Promiňte. Zdá se vám, že takové absurdity se nemohou stát, ale stávají se. A chcete-li vědět, co ještě vás může potkat, dívejte se i příště. Nashledanou.